Nejde strom? A jdem zahrabat. Stromečku. Počkej, nechte ho Vojtu pěkně dotočit. Kapitán kruhu suši je Kačka a zástupce je Štěpán. Jdu já nebo? Ne. Neposouvej se už. Každý si veme jednu starý těch spodní. Ale jako to tím nepomůže. Hej, já vůbec mám druhou nohu. To nejde. To pozor. Dobrý den.